kámo, vole. Čekuj to. Čekuj ten haul. Ty péča, tohle už nikdy nesmím říct. Připadám se jak Adela, vole, když to slovo použiju. Tohle, kámo, jsou nejlepší čipsy na planetě, ti říkám. Už jsem načatý, jo, protože jsem normálně nevydržel. A už jsem je taky skoro sežral, protože to je prostě úplně pecka. To je japonský randál. Tady máme pro změnu, vole, americký randál. Super extra pálivoš, jo. Největší šrumec. Pak, vole, japonský rejžový křupky, more. Pálí to jak kokot, to je strašně dobrý. Tady jsou, vole, německý... německý voříšky, které jsou z pro mě nepochopitelného důvodu namíchaný s hráškem. Jakože v tom těstíčku máš prostě hrášek a chili papričky. A navzdory tomu, že píšou, že to je sladký chili, tak mě to jde taky pálí jako kot, vole. Co? Takže, vole, víkend může započít. Ale k pití. Mám akorát tyhle ty divné věci, vole. Jestli to zase bude všechno chutná stejně, jak už budu fakt nasraný. Počkej, to je český, ty vole. Pardubický pivovarec. Cože? Ono to má 8%? To už je solidní voltáž na pivko. Pak tady máme tadyhle tu divnou věc. To má 5%, no tak to jako asi aspoň to. A tohle můžu říct, že je fakt jako dobrý, protože to už jsem měl na rozdíl tam od toho. A je to jak pivo, ale chutná to pohrozně z nějakého důvodu. No. A žádná tady z těch věcí nestála víc jak 10 korun. Takže ty vole, já už nebudu píčoviny kupovat asi jinde než tadyhle v tomto. Takže Mates, pokud koukáš, jsem ti nehorázně vděčný, že jsi mě naučil chodit do tohohle krámu, kámo. Protože co jsem tam začal chodit, tak si vyloženě jenom pochutnávám a platím za to úplný hovno. Že to je skvělý. No a dáme Alana Wakea, ne? Asi. Asi jo. Tak jo, tak jdem na to. Celového plazmat hýja, proč máme 15 fpsek? Jo, jestli jsem něco neposral, tak jste před chvilkou viděli všechny ty dobrutky, co jsem si nakoupil, abych si tady s váma mohl zase trošku zablbnout. Jo, tak se to jenom loadovalo, dobrý, fpska držej. Sajk. What the? Okay. Mezi Elisinými věcmi byla kniha Stvořitelovo dilema od doktora Emila Hartmana. Pohled na tu knihu mi připomněl mou hádku s Elis. Neměl jsem z toho dobrý pocit, stejně jako jsem neměl dobrý pocit ze samolibého výrazu té tváře na přebalu. OK. Ty krávo, ty vole, ty japonský chili chipsy jsou absolutně top, ti říkám. No ale třeba mám dělat, vole, to ne. Okay. No počkej, a tohle je ta nehoda, kde teda umřela ta moje žena, nebo? Už to nepamatuju, chlapci, jak to bylo. Já jsem z té hry trošku zmatený. A minule jsem u toho byl... Mojí největší nadějí byla ta benzínka. Určitě tam mají telefon. Měl jsem před sebou dlouhou cestu lesem. OK. Sakra. OK. Šáde v popelnicích. No. Takže to by bylo k našemu autíčku. Ale tak jako hádám, že bylo stejně už k nepoužití, right? Já jsem trošku, jsem si pohrál se zvukem, protože mi přišlo... Teď? Teď mi někdo něco chce? Jako opravdu? Unbelievable. Proč jsem si pohrál se zvukem, protože když jsem pak koukal na záznam, tak mi přišlo, že jsou strašně málo slyšet ty nadabovaný lidi. Tak jsem si s tím trošku pohrál, tak snad to takhle bude lepší.
No. Proč by mi teďka někdo něco chtěl? Tu? Haló? Je tam někdo? Nejlepší chipsy na světě, fakt že jo, tyhle. Ty cáry papíru byly stránky z mého rukopisu zvaného Odjezd. To jméno jsem chtěl použít pro svůj další román. Ještě jsem se do něj ale nepustil. Byl jsem uvedený jako autor, ale já to nenapsal. Nepamatoval jsem si, že bych to udělal. Na stránce, kterou jsem četl právě na hrdinu v nočním lese, zaútočil nějaký zabiják se sekerou. Okay. Dobře. Odjezd. Napsal Ellen Wake. No, dobře. A budeš pokračovat? Nebo to je celý, jo? To je ta jediná stránka? Ne, počkej, jako no joke. Odjezd. Napsal Ellen Wake. To jako opravdu všechno, no. OK. Ten muž se ke mně otočil. Jeho tvář pokrývaly stíny. V temném lese, který nás obklopoval, nebylo snadné si jej všimnout. Jeho pozvednutá sekera však byla jasné zvedená. Leskla se krví. Cíleně se zasnul. Stíny oživly a jejich tvary se změnily. Bylo to jako scéna z Noční můry. Já však nespal. Help. Otec byl tohodle neklidný. Stál tam a divně se kýval. Co mi to právě upadlo ze stolu? To je jedno. Sá to. Nahoru to neletělo a dole to najdem. Jo, to jako opravdu bude vždycky takhle jenom pár vět? No dobře, no. Však já se podívám, kdo mi co chce. Ba? A, doslova, žádná užitečná informace. Hádám, že bych... Co tam znamená ten symbolec? Nevím. Říkám si, že bych měl asi vypínat Facebook. Ale tak já, jak jsem si zvykl, že už mi nikdo nepíše. Tak jsem si myslel, že... Vyklid. Nicméně... I was wrong! I was very wrong, apparently. Je tam někdo? Prosím, měl jsem nehodu! Já nemám tu baterku ani bouchačku, takže teď jsme teda v realitě vlastně asi. No tak co tady dělají duší, vole, když je to realita? What the fuck? Co ty lejsky taky pály jako kokot. Ta světla přede mnou byla dobré znamení. Možná se nebudu muset kvůli telefonu pachtit až na benzínku. No jako. Neříkej hop, dokud ti nepřeskočil obrážku. Co tu máme? Dřevořezdínský helmy. Ježiši Kriste, ty jsi Aleši kůlka. Ten jsem se jako nepřevážil. Prosím, měl jsem nehodu! To jako spadnou dolů? Jako really? Tam byl týpek, kam je týpek? Kamu? Proč nezařveš na něj? Stala se nehoda. Potřebuju pomoct. Musím... Co to je? Rád vás poznávám. Musíte složit nevratnou rezervatní zálohu. Tak pochodí! Wait a minute. Tak to chodí. Oh,
přijám fér sem dávat ty přátelé, když nemůžu bojovat. Jako fakt. Jo. Kámo, to je strašně pálí, sere, já jsem se napít. Ty králo, jak to můžete žrát, mole? Ty lidsky mi tady přijdou ještě drsnější než ten japonský randál. Doteď jsem nepřišel na to, k čemu ty kafe jsou, ty vole. Máme další stránku, jo? No počkej. Přede mnou stál posedlý. Dívat se na něj nebylo možné. Jakoby stál ve slepé skvrně způsobené mozkovým nádorem nebo nějakou oční chorobou. Tekly z něj stíny, jako se inkoust roztéká ve vodě, jako oblak krve po kousnutí žralokem. Byl jsem vyděšený k smrti. Sevřel jsem baterku, jako by na ní závisel můj život a přál si, aby se to už nepřiblížilo ani o kousek. Náhle se něco stalo a zdálo se, jako by světlo začalo svítit jasněji. Kámo, ale nemáme baterku, vole. Right. Ty vole. Jsme tady měli nedávno trošku problémy se zvukem, hardwareový. Oblasti Plinkus. Cože? Co říkal? Já jsem to vůbec nepochytil. Takže doufám, že tím, jak jsem to tady musel všechno překopat, tak se nějak nerozkurvilo to nastavení, takže doufám, že se slyšíme nějak rozumně. A že ta hra nedává zpětnou vazbu, což by neměla, tak jak to bylo nastavené, ale já fakt nevím, jestli to nastavení nedokurvilo. Promiň, co jsi povídal? Přišli jste, kurva. Co? Nejnovější hit! Co? Počkej, ranou. Počkej, co ti jebe? Na zdraví jsou vědecky dokázané. A ty krásy okolí. Počkej, ale co mám dělat, more, když nemůžu bojovat, vole? Tak hro, jsi debil? Jsi debil prostě. Co mám jako dělat? Pevně jsem uchopil baterku, já tu baterku nemám. Nemám prostě tu baterku. Alright. Takže na to ukurvence nemůžu zasvítit. Takže co mám dělat? Pánu prdele. Přišli jste, kurva. Aha, asi jsem. Nejnovější. Ale, no tak, kámo, třeba to ovládání mě fakt zničí. Musel jsem zjistit, jak z toho ven. Co nevidět, bude taky bušit na dveře sekerou jako Nicholson v Osvícení. No, vida. Tak. More. Switch weapons? Já asi nechci vole switchovat weapons. Jako já mám jenom bouchačku, takže... Tak, máme baterky. Ho. Ty vole, kdo si vyší košily a bundu přes to, ale staré mání? Jo, počkej, to jsem měl vlastně dneska v práci taky tak. No to je jedno. Vyzkoušejte! Severskou chůzi! Je to nejnovější hit! Její blahodárně! Účinky na zdraví jsou vědecky dokázané! Zabijete dvě mouchy jednou ranou! Uvidíte totiž krásy okolí! A zároveň si úplně snížíte cholesterol! Na minimální hladinu! Hned! Co to kurva je, ty vole? Ano,
Šerifova kancelář v Bright Falls, jak vám mohu... Haló? Ne, to není dobré. No to není, vole. Ty běž, běž. Fálo piči, odtěl to ti říkám. Ti hovorím. Počkat. Oni jako... Zrakvili celý ten barák, jo. Tjebe. No asi jo. Buldozer přepadl z útesu i z kanceláří. Doufal jsem, že stejný osud potkal i Stakyho, ale neměl jsem v plánu tam zůstat a přesvědčit se o tom. Dobře. To je fér. Asi, hádám. Okej. Bylo jich tam víc. Já! Mi po nárazu stále třeštila. Ještě nikdy jsem nestřílel mimo střelnici a teď jsem někoho zabil. Nebo něco. Nikde neleželo žádné tělo. Prostě hned zmizelo. Jestli to byl sen, byl dost reálný na to, aby se mi z něho udělalo nevolno. Dobře. Ty vaši. Vám to nepřijde, protože já to samozřejmě postřihám a tak. Ale já jsem byl 2 hodiny úplně pryč a řešil jsem něco úplně jiného. Že si vůbec nepamatuju, kde jsme a proč tu jsme a tak. Ach jo. Na beber. Oh. Já nějak počítám s tím, že až máš tu ten čudlík, tak se něco stane. Eh? Ta žlutá barva je vidět jenom při té baterce, proč? What's going on? Moje baterka odhalila prapodivnou rukou načmáranou kresbu. Někdo poblíž schoval bednu se zásobami. Aha! Alright then. Flare gun, ty vole, to víš? Combo breaker! To si píš. Dobrý, tak máme vole flare gun, to je cool. Ruku, jo. Jo, aha. Za prvý, kámo, jestli tohle je barvou nakreslená ruka, tak jako, kámo, to bys možná měl ty prášky vysadit. Tohle je dost jasná šipka, ne? Oh. No nicméně tohle je pochodeň, more, to je ruka, tady doslova nikde nakreslená není kámo. Ale, jo dobrý, bylo by dobrý si tady těch věcí všímat teda, no. Alright. Jako... Jo, počkej, ono je to tady jako úplně všude? OK. Proč ne? No, rád vidím, že jsi absolvent střední školy elektrotechnické, protože tohle je přesně to, jak se opravuje takováhle záležitost. Temný les byl tím posledním místem, kam bych chtěl jít, ale neměl jsem na výběr. Musel jsem se dostat na čerpací stanici. Tvoje máma se musela dostat na čerpací stanici. Cestou do porodnice. No dobře, tak počkej ty vole, tak počkej. Já fakt čekám, že jakmile pušnu ten button,
Tak to je všechno úplně dohoven, takže já se nejdřív napiju. A jdeme na to. Jo. Aha. Ta věc by měla jenom ukázat, že je tam ta šipka, která by mě dovedla tady k těm ostatním znakům. Dobře. No dobře, no. A zapomněl jsem, čím se to uhejbalo těm útokům. No, nevadí. What the? Fuck you, asshole. Well? Who's laughing now? Alright. Energizer? Jo no, to je klasická videoherní logika. Prostě lidi jen tak chodí po světě a do skříněk strkají náboje a baterky. Kdyby náhodou. Přece, že? No. F5-tínek? Počkej, to jsem jako přeskočil tady ty všechny. Nebo to nejde po sobě? Ok, ale tohle je ten novej, ne teda? Že jo, jo. Rose věděla, že je sentimentální, ale to v tuhle chvíli nehrálo roli. Důležité bylo, že krátké setkání s Alanem Wakem pro ní představovalo doslova nejdůležitější okamžik dosavadního života. Dívala se, jak Alan se svou ženou jede autem. Byla krásná, sebejistá a uvolněná, ne jako Rose. Skvěle se k sobě hodili. Dala by cokoliv, aby se mohla nazývat jejich přítelkyní. Jo, počkej, takže ona je v tom ještě nějaká další bábovka. Aha. OK. Zatím jsem z toho příběhu tak akorát maximálně zmatený. Ale tak dejme tomu, no. This is the gas station. Well, reaching the gas station now. Dobrý, a ten kabel bych asi nešahal. Ne. Já jako pořád čekám nějaký... What the... What the fucking... Ale ne. Zrovna jsem si zapal. OK, tak jsem velmi správně tušil nějaký vole extra vose. Počkej, jaká to cigára tipnu, ty vole. Hádám, že tady budu potřebovat všechny čtyři ruce. Co, vy máte jenom dvě? Tak vás lituju. My borci, co máme jako super schopnost ADHD, máme rukou kolik chcem. Oh já. Yeah. Já furt ty vole tuším nějaký fakt boprc. Jakože nějaký extrémní boprc. Když jsem pod sebou zahlédl řeku, něco v mé hlavě zapadlo na své místo. Uvědomil jsem si, že se budu muset dostat na druhou stranu. Na hladinu jsem se radši ani nedíval. Tak já se tam podívám. Takže půjdem potom strmě. Ty vole hro, jestli na mě něco bafne, až budu přecházet tu řeku. To budu velmi smutný. Oh my god. A tak kámo, drž se. Vole, more. Dobrý cajk. Bylo easy, vole. To bylo easy, takže někde tady bude nějaký oser.
Jo, počkej, my jsme jako až takhle v prdeli. No tak, to ti jebe. Jo. Tamhle tudy. No ne, tamhle tudy, počkej, jak se tam dostanu, vole? Oh. Environmentální puzzle. Který je složitý jenom čistě kvůli tomu, že vidíš hovno. Co? Do Sparkling Rivera. Pokaždé, když chci zakousnout jeho specialitu. Staky byl pořád venku ve tmě a číhal na mě. OK. Dobře. Dobře. Tak. Oni všechno úplně v pořádku. Mimochodem v minulém videu jsem říkal, že podle statistik na tohle kouká 0% dětí. A prakticky hned, jak jsem to video vydal, tak mi přišlo upozornění, že mi nějaký malý kido, vole, dodaplo komentář pod nějaký video, ty vole, a byly to takový slinty, ochu. Hej, kreténi, pokud vám ještě není ani 15, tak ne, že nechoďte ke mně na kanál, nechoďte vůbec na YouTube. Vy nemáte co dělat, vy retardí, a kvůli vám, my jsme většině v průseru. Jenom proto, že mluvíme zprostě, protože mluvíme jako lidi. Jo? Tady nemají děti co dělat. Takže, jestli jsi malý kido, já proti tobě nic nemám, vole, more. Ale já nejsem zvědavej na slinty, co píšeš na internet. Nikdo není zvědavej na slinty, co píšeš na internet. Ani tvoje matka není zvědavá na slinty, co píšeš na internet. A to je ten jediný důvod, proč máš snahu psát slinty na internet. Protože bys si chtěl, aby to někoho zajímalo. Tak ti řeknu novinku, bratře. Nezajímá. Jo? Vyjadřuj se jako inteligentní člověk. A pak si můžeme popovídat. Jo? Budeš psát někam hovna, tak jako... Jako... A čekáš, jako, že tím někoho nasereš, nebo že se tebou bude někdo bavit o tom? Ne, nebude. Se chováš jako debil, jak se chováš jako debil. A jako, to je úplně jedno, jak jsi starý. To samý platí pro kretény, který jsem na svém kanálu už musel zablokovat, protože fakt jenom psali hovna, mi furt, někam nějaký. Odmítají pochopit, že se s nima prostě bavit nebudu. Já bych normálně nikoho neblokoval, jo, protože prostě proč, ale... Některý kreténi jsou opravdu tak otravní, že jsem musel. A co na tom ale smutný je, že ty kreténi jsou takový kreténi, že opravdu nechápou, že jsou zablokovaný. Takže ty slinty, co píšou, vidějí jenom oni a nikdo jiný, včetně mě. Jo? Vy blbečkové, který víte, že jste zablokovaný, tak přestaňte psát píčoviny. Protože jediný, co já se dozvím, je, že kretén napsal píčovinu. Ale nemůžu si to ani přečíst. Jo? Takže, jakoby, šetřete svým časem. Prostě netrapošte se, jo? Debílkové, vypaštěný. Vypaštěný? Vymaštěný. Počkej. To je taky divný, vole. Tudy asi ne. Já vím, vole, ale já jsem tu bednu neviděl, vole, more. Oh. Aha. Takže po žebříku. Tak, a když je tady všude duchové, tak kdo mi tady nechává ty značky, jako? To je divný, ne?
Jako já jsem vděčný, ale... Ale slyším tady nějakýho kokota. Posedlí. Jsou posedlí. The Taken are filled with darkness. Jo, to asi ono. To jako, jakoby... To kdybyste mi tu nenapsali, tak bych si nevšiml toho, že ty posedlí jsou doslova obklopený temnotou. To je fakt... Novinka, more. OK. Co, to jsou vadina bedna a nejde odevřít? No. A. Lítiový baterie, ty budou jako lepší, nebo? Možná jo, já nevím, vole. Nicméně jdemeš. Ale zřejmě bylo by někdo dělat ty žlutý značky, to jako... Jako jo. Protože ta moje holka je mrtvá. A zatím jsem snad nepotkal nikoho, ty vole, kdo by měl nějak, jako potřebu nějak pomoct s čímkoliv, ne? Já už nevím, ty vole, já jsem to hrál před týdnem, že tu první hodinu. Takže já reálně fakt už zase nevím. No. Já tady zase určitě něco misuju, ty vole, a budu z toho akorát nasraný, jak při tom prvním díle. To se klidně může stát. Ale ne, řekl bych, že... Schodiště bylo rozpadlé. Musel jsem se nahoru dostat nějak jinak. Nekecej. Jak říkám, to je přesně ono. Do tadyhle těch emergency boxů dávejte munici a baterky, ty vole. Já mám jako maximum nábojů. Chceš mi říct, že já v těle hadrech unesu maximálně 40 nábojů do revolveru, jo? Buzeranti, ty vole. Dan Vávra by se tady z toho úplně zechcal. Ten kvůli tomu zdisoval remake Mafie, ne? Že říkal, ty vole, jak to, že můžeš mít, vole, 3 zásobníky, vole, more? Teď přece, vole, každý, kdo mi trošku stříle, tak ví, vole, že si klidně 4 zásobníky nacpeš jen tak do kalhot, vole, a ty vole, jako do kabátu, ty vole, dáš, vole, 2 snajperky ještě broku. Někdy v okolí musel být generátor. No to určitě. A měl pravdu, v tomhle tom, jakože s Danem Vávrou nesouhlasím obvykle v ničem. Tak to měl naprosto pravdu. Kolem se válela spousta dřevařského vybavení. Muselo tu být něco, co by mi pomohlo dostat se nahoru. Jo. Jsme si jistý? What the fuck? Ne, jdi do prdele. Dobře, to byla naše jediná světlice. Ale já jsem trošku zpanikařil. Co se dá dělat? No dobře. No dobře. Dobrá tedy. Nadlábní fichtl. Jo. OK. Z nějakého důvodu mám pocit, že tady něco bude.
Proč ty dveře furt sami zavírají, ty vole, to je tak otravný. Jdeme si přečíst další stránku? Jdeme. Tak, já si jdu zapálit. Slyšel jsem je dřív, než jsem je uviděl. Snášeli se k zemi za hlasitého výskotu. Otočil jsem se, jako by ten oblak byl přímo nade mnou. V ten moment jsem zíral do stovky mrtvých očí, černých perel lesknoucích se v temnotě. Zvedl jsem baterku a oblak vybuchl jako rachejtle. Peří vzplálo a v okamžiku z něj zůstal jen popel. Přes jejich křik jsem neslyšel ten vlastní. OK. To jsem si zase tak moc nezapálil. Shotgun! Oh, shit. Jako ne, že bych si stěžoval, jo? Brokovnice se určitě bude hodit. Ale právě to, že se určitě bude hodit, mě trošku znervozňuje. Takže jsem zase dokouřil. Richarde, když si prostě dneska to cigáro nedáš, ty vole. To se snažím přestat kouřit, more. Ale... po týdnu jsme já i kolega, který rovněž se rozhodl přestat. Tak jsme si jako během týdne nakonec začali vzájemně dávat cigára a tak. A došli jsme k závěru, že bez cigára se prostě nevysereš. Takže mám vlastně přijde zdravější. Prostě zapálit a jít sem vysrat jako člověk. Ale... No já vím, no, je blbý, ale když se člověk nemůže vysrat bez cigára. Tomu jako rozumím, že to není úplně ideální, ale tak jako chceš být celý den nevysraný a celý den jenom přemýšlet o tom, kdy už se konečně vysereš. Nechceš, more. Ještě k tomu potřebuješ prostě jako pracovat. Takže za mě je fakt menší zlo si dát to blbý cígo, jít se vykadit a pak jít do práce. Jako, sorry, prostě v tuhle chvíli je to pro mě určitě menší zlo. Co? Já vůbec nevím, co se hýbe, ale... Aha. Jo, takhle. Jo. Tak takhle? No, to mohlo být. Zkusme to. Tam je kafe. Přímo tamhle. Přímo tam. No. Kamo, to s... Tak si jej to kafe, ty vole. Haha. Jo, by the way, jak tady můžu jako pohytit, vole, fakt jako velmi nezletilý děcka. No úplně snadno. Běžte do prdele, hranti, vole, nikdo vás tady od vás jako nestojí, nikoho to nezajímá. Jako. Až ti bude 30 plus, tak se tady zastav a pokecáme. A jak pal do piče hotěl to. Právě jsem se byl venku nadýchat čerstvého vzduchu. Panečku, to je noc.
Vím, že většina z vás už je v posteli, ale jestli jste ještě vzhůru, tak to zkuste. Vyjděte na chvíli ven a zhluboka se nadechněte. Nikde se nepohne ani lísteček, obloha je jako vymetená. Máte pocit, jako by les dýchal společně s vámi. Jak dobře víte, jsem noční sova a za takovýchhle nocí bych si přál, abych nemusel vězet tady ve studiu. Jsem sice dědek, ale rád bych prostě jen tak bloumal divočinou. Ale jsem tady, protože kdo by vám jinak dělal celou noc společnost? No, zdá se, že nejsem sám, kdo je vzhůru takhle pozdě. Mluvte, jste ve vysílání. Ahoj, pate, tady Maurice Horton. Ahoj, Morrissey, tak co děláš? No, právě jsem byl s Tobym na procházce. No, řekni, není tam krásně? To rozhodně, ale pate, volám kvůli něčemu jinému. To by slyšel něco šustit ve křoví a já ho teď nemůžu najít. To byl asi zajíc. Jo, to by zajíc se miluje. No, jasně. No a řekl jsem si, že jestli byste teda někdo viděl Tobyho, tak ho prosím chyťte. Moje číslo má na obojku. A Toby je přátelský pes? Jo, Toby lidi miluje. Většinou se vrátí sám, ale byli jsme hodně daleko od domova a znělo to jako když se za tím zajícem pustil s pěknou vervou. Je to báječný pes, ale moudrosti moc nepobral. No, Morrissey, lidi to slyšeli, snad se ti Toby brzo vrátí. Jo, díky, pate. Přeju dobrou noc. Takže tady někde bude naprosto pekelný zombie pes. To je zcela jasný. Nesnáším pekelný zombie psy. OK, super. A krom toho... Jak si vůbec může někdo na YouTube dovolit, vole, pohytit nějaký děcka? No mě to neživí, já doslova... Přestože mám docela ranec zhlídnutí už jako v celkovém součtu, tak mě YouTube neplatí a i kdyby mi to znova nabídli, protože já už jsem s nima smlouvu měl a oni mi ji pak zrušili, kvůli vám posraným dětem, tak jakoby mě to jedno, prostě byste do píči. Nezajímá mě to vůbec. Jděte za fyzim, idioti, mrňaví. Až se jednou přestanete chovat jako debilové, tak si můžeme popovídat. Samozřejmě. Klidně. Ale do té doby... Fuck you, asshole. Fuck you, YouTube. Tak další. Je mi to něco platný? Ne, prostě jsem vzal jakoby náboj. OK. Takže nemůžu mít akimbo flare guns. Kámo, ty pálivý čipsy, vole. Mi začínají způsobovat škytavku, což bych strašně rád, aby se stalo. Random page. Alright. Nejprve jsem ty stránky nacházel jakoby náhodně. No, ta kniha, na kterou jsem si nemohl vzpomenout, byla buď krutě pravdivým proroctvím, nebo dílem stvoření, jež přepsalo svět. Začal jsem po těch stránkách horečně pátrat, protože jsem v nich mohl nalézt odpověď na tuto záhadu. S nimi jsem se mohl zachránit. S nimi jsem mohl zachránit Alice. Alice? Proč je tam... To je taky jméno, který mě docela pronásleduje. Z úcty ke svý bejvalce ho jako nepoužívám ve hrách, ale ty vole. Zvláštní. Zvláštní náhoda. Čerpací stanice už byla blízko. Její světlo k sobě lákalo skrz okolní temnotu. Nemá vůbec žádnou konkurenci. Monster Dog je hned na druhém a třetí je Famous Dog. Okay. Dobře. Co dělají ty kafé? Řekne mi to někdo konečně. A proč bys pro všechno na světě? Jo, tak se to dělá. Okay.
Já si radši nechám tu brokovnici, určitě tam jako neležela jen tak pro srandu, že jo, hádám, že se bude hodit. Počkej, what the fuck is going on? Okay. Já nevím, jak uskočit. Takhle. Au, takhle ne. Nabíjej, brachu. Ty vole, tak čím se teda uskakuje? Už jsem to zapomněl od toho prvního... Ne, počkej. Ne! Fuck! Okay. OK. What the? Ne. Au. Ne. Vole, kdo jsem vysadil ten strom? Dobře. Tohle jsem velmi smutný panda, ty vole. Právě jsem se byl venku nadýchat čerstvého vzduchu. Panečku, já taky. To je noc. Vím, že většina... Jo, počkejte, někde byla ta bedna, ne? Ale jestli jste ještě vzhůru, tak to zkuste. Vyjděte na chvíli ven a zhluboka se nadechněte. Nikde se nepohne ani lísteček. Obloha je jako vymetená. Jo. Máte pocit, jako by les dýchal společně s vámi. Dobrý, jak já si možná nechám ten flare gun, ty vole. No to přece jenom musím dát oba dva najednou. Ale já už fakt nevím, čím se to... čím se uhejbalo těm útokům. Že jako utéct nešlo. Čerpací stanice už byla blízko. Její světlo k sobě lákalo skrz okolní temnotu. Aha. Paul dělá ty nejlepší! Od doby v celém státě! Billy Burster nemá vůbec žádnou konkurenci! Monster Dog je hned na druhém a třetí je Famous Dog! Haha! A nebo takhle, oni vlastně nemůžou na světlo. Takže když našlápneš ten generátor, tak máme dost? Dobře. OK. Takže to vlastně spálí, takže pohoda. Tak to je pohoda. Tyba, to jsem nechtěl. Já to vzal tou flérou. Au, fuck! Okej. Okay. Alright then. No dobře, no. No ale kam... Ale ne! Pano Vajzlu! Krifle! Oh yeah!
Okay. Hele, není to až tak jako creepy. Na to, že to má být hororovka, tak mi to jako vůbec nepřijde hororový. Jau! More, takže takhle to chceš, ty vypatlaná gameso? Prostě si crashneš úplně na random? To jako fakt? Tak jako to budeme mít asi drsnější vztah, než... Já fakt skončím tady. Ty vole, to si děláte prdel, ne? To nemyslíte vážně, vole. OK. Já vím, já jsem říkal, že to dohrajem tady spolu. Ale jestli jako se to bude ke mně chovat takhle hnusně, a házet random crashe, přičem se to saveuje vždycky jenom na těle místech, takže já to celý budu muset projít znova. Ty vole, to si nejsem jistý, jestli já to budu mít nervy. To možná až se někdy zastaví brácha, ty vole, jako přinutím to hrát. Úplně slyším, jak teďka říká, no tak to vůbec. Jau, to je debil. Umři. Jo, když takhle někoho střelíš do ksichtu, tak přesně tohle mu to udělá, prostě ho to úplně zahodí do pryč, ty vole. Ach. Já neříkám, že to nevypadá cool, jako vypadá, ale... Co? Já jsem si zrovna chtěl číst. Nabíjej! More! Ech. Taky tu sranku jsme četli? Já nevím, more. Vešel jsem do garáže u čerpací stanice. Bylo tam ticho a tma. Vládl zde obrovský nepořádek. Vypadalo to, jako by se to tu někdo snažil zničit, nebo jako by zde došlo k nějaké potyčce. Po otevřenými zadními dveřmi do místnosti pronikalo slabé světlo. Vydal jsem se k němu. Znenadání mě oslepila jasná záře z přenosné televize, která se sama od sebe zapnula. Nemohl jsem věřit vlastní oči. Na obrazovce jsem byl já sám a mluvil jsem jako šíl. Mimochodem, ticho a tma. To je název mý oblíbený zvukařské a osvětovačské skupiny. Sorry, jde do mě pokoj, bo já se tady budu křupat svou duchí. Chuj, to je hnus. Dobře, takhle není úplně dobrý, ale... je to dobrý. To pálí jak koko, ta chutná to jak rejže zároveň, tak je to takový divný. Japonsko, no. Ber to všetko. B. Salátu bych se nedotkl. Chlap jako já totiž potřebuje, aby vydržel celý den. OK. Uznávám, že to bylo trošku creepy.
Tak, máme vole dvě světlice. Máme dvě světlice a teda všechno. Dobře. OK. Oh, je creepy havraní. Jak libo. A už jsou tady zase ty idioti. Milujeme majestátné lesy. Pálte do prdele. Ne, vůbec, au, kámo, ty jeden parchant, ne, jdi do hajzlu, to je čurák. Zasran krpatej ty vole. Jo, přečteme si nejdřív, tady, storku, jo, pes jistý, určitě, jo, nevím ty vole. Srub na jezeře Koldren? Zeptala se. Policistka si mě měřila podezíravým pohledem. Okny proudilo ranní světlo a zalévalo celou místnost. Bez její pomoci bych se asi nedostal z lesa živý, ale nemohl jsem jí říct pravdu o tom, co se minulou noc stalo. Myslela by si, že lžu nebo jsem blázen. Strčila by mě pod zámek. A nepomohla by mi najít Alice. Aha. Okay. Ha. Vysávuju do brokny, výborně. Prátku. Litiový baterky. A baterek, vole, že nevíme, co s nima. Věda. Těm, kdo se s její pomocí zaslouží o větší blaho lidstva, tomu zajistí nesmrtelnost. Newton, Einstein, Sagan, králové mezi lidmi. Ale cena za takový odkaz může být veliká v Night Springs. Dnešní epizoda má název Kvantová sebevražda. Jsou-li vaše životy již napsány, ke změně scénáře je zapotřebí veliké odvahy. A přesně tu hodlá prokázat na tiskové konferenci doktor Barclay Colvin. Dámy a pánové od novin. Jsem doktor Barclay Colvin. Velice mě těší, že se vás tu v Moorcockově institutu sešlo takové množství. Dnes večer vás čeká praktická ukázka důsledků teorie mnohovesmíru. Jak vidíte, toto je nabitá 9mm pistole. Je součástí myšlenkového a teď i opravdového experimentu zvaného kvantová sebevražda. Řekl sebevražda? To je opravdová pistole? Dělá si legraci, že ano? Prosím, prosím, uklidněte se. Nic nehrozí. Pozorujte, co se stane, když si tuto zbraň přiložím k hlavě. Můžete si myslet, že není nabitá. Ale kde pak? Podívejte na tu vázu. A přesto mi tato zbraň nemůže ublížit. Pokaždé, když stisknu spoušť, rozdělí se realita na dvě větve. V jedné zbraně nevystřelila, ve druhé ano. Tento přístroj zajišťuje, že v naší realitě vždy nastane ten první případ. Díky němu získávám kvantovou nesmrtelnost. Tato zbraň mě nemůže v žádném případě zabít. Jo. Počkejte, takže pokaždé, když stisknete spoušť v jiné realitě, tak zemřete?
Ano, ano, samozřejmě, ale to je zcela nepodstatné. V každém okamžiku se může stát nekonečně mnoho věcí a někdy k ním vždycky dojde. Důležité je, že tahle věc se nestane zrovna tady. Vážně? Jste blázen, Colvine. Blázen? Blázen? Hele, nemělo by být tohle zapnuté? Zakopl jsem o to. Pošetilci, pohleďte na kvantovou nesmrtelnost! Ubohý doktor Colvin, zahuben vlastní namyšleností nebo ignorací mas, možná neměl tu bednu otevírat, nepozorovat rozpad atom. Kdo je zvědavý, nebude nikdy starý. V Night Springs. OK, v tom mám možná pravdu, no. Ačkoliv. Alright. Dobře, to nebylo creepy. Proč nemůžu vytáhnout telefon a zavolat někomu? A ti pro mě prostě dojede, ty vole, já tady nechci být. To je sere. O ne. Třeba si tady člověk nemůžu dát v klidu aspoň jedno ve vícíko. Je bitka, ty vole, já jsem se nezakouřil. Oh, shit. To ne. Au! Do prdele! Ne! Ne, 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 ne! Než vychladne, a když máte motor... Ne! Ne! Jelej! Ne! Jdi do lajzu! Pál do prdele, kreténe! Ne! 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 Ne, nech mě bejt. Ber bouchačku, vole, ser na to. Ne. Pado piči, kriple. Dělej, nabíjej, debile. Tentokrát ne, you fucker! Aha! Ne, nabíjej, vole! To jsi takový čůrák! Taky ho tělo zmizelo, zbyly po něm jen noční můry, které mě budou pronásledovat do konce života. Tady pokud se dostanu k těm světlům, u benzínky živí. Dá se to savenout, kámo? Nedá. Výborně. Výborně. Tak to je pecka. No počkej, jak mám jít, vole? More.
Aha. Ty vole, to je pakárna. No, dobrý způsob, jak přestat kouřit. Dám si dva prásky, ty vole, a pak se mě něco snaží zabít. Ještě víc než ty cigáry. V pořádku. No, tady poznal bentín. Jsem ten alegorický vůz, který jsme s Alice viděli, když jsme poprvé přijeli do Bright Falls. Okay. To mi jako jak pomůže? Kámo, to asi nemám nervy, vole, asi půjdu lehnout prostě. Po všem tom šílenství v temnotách na mě světla čerpací stanice měla uklidňující vliv. Jo. Aspoň na chvíli jsem se vrátil do světa, ve kterém vládla příčetnost. No ty možná, kámo, vole, mě z toho kokotnou teda. Slíbil si to aspoň? Jo. Když jsme přijeli, zbývali do Jeleního festivalu 2 týdny. Jestli se počítadlo dnů nemýlilo, mezi současností a tou nocí, kdy jsme přijeli, mi chyběl celý týden. Dobře. Dobře. Dobře, hele, ten příběh jako takovej jsem zatím absolutně nepochopil. V garáži byl strašný nepořádek. Vypadalo to, jako by toto chtěl někdo celé rozmlátit, nebo tu došlo k nějakému zápasu. Jako proč? Od kdy se lidi mlátějí, vole, pneumatika má asi normální. Budu psát. Budu psát v jednom kuse. Venku je jen temnota. Kolem srubu, kolem příběhu je jen temnota. Cítím ve tmě její přítomnost. Cítím, jak se místností vznáší její parfém. Dostanu se k ní. Napravím to, vrátím ji. Příběh se stane skutečností. Jestli přestanu, je ztracena. To nemůže být pravda. Viděl jsem se v televizi, říkal jsem samé nesmysly. Co pak jsem zešílel? Jako normální mi nepřijdeš, kámo. Yeah, well, fuck that. Kancelář šerifa v Bright Falls. Takhle telefony nefungují, kámo. Ah, díky bohu, šerife. Šerif Sarah Breakerová. A vy jste? Jsem Alan Wake. Poslouchejte, došlo k autonehodě. Moje žena Alice, ta se uklidněte ztratila. Uklidněte se, pane Wake. Ubytovali jsme se ve srubu na ostrově na jezeru Coldren. Na jezeru Coldren není žádný ostrov. Tedy od toho výbuchu v 70. letech. Prosím, já vás tam vezmu, mohu? Zdá se, že jste dostal pěknou ránu do hlavy. Jste v pořádku? Poslouchejte. Postaráme se o to. Sedněte si prosím do vozu. Pojedeme kolem jezera a pak vás vezmu na stanici. A pane Wakeu, neviděl jste Stuckyho? Toho chlapíka, co mu tuto patří? Uvědomil jsem si, že jí nemohu říct, k čemu v tom lese došlo. Nevěřila by mi a pak by mi nepomohla s Alice. Já ani nevím, jestli tohle je realita, bro. Po 2 hodinách mi konečně dáte jakože title, jo? Just a sprinkle stardust and a whisper. Go to sleep,
Everything is all right. No, I don't think so. Ale jo, bez těch to bude dobrý song, tak si dáme ten song ještě. Pak na to seru a jíst něco. Asi. Jo, počkej, nebudou žádný titulky? Fakt jenom pustíte ten song? Jako for real? V předchozích částech hry Alan Wake. Počkej, co? Dorazil jsem do Bright Falls se svou ženou Alice. Díky, že jsi mě sem vzal. Myslela jsem, že bys tu mohl psát. Nebudem se o tom bavit. Sakra, Alice. Teď je nezvěstná. Alice? No choval ses jako kretén. Probudil jsem se v nabouraném autě. Místo celého týdne mám v hlavě prázdno. Zaútočil na mě nějaký temný chlapek jako vystřížený z noční můry. S místním šerifem jsme jeli k jezeru, kde jsme se s Alice ubytovali, ale srub zmizel. Dech. Co? Ne, wait a... What? More. Zlato, jsem doma! Nejhorší počasí, jaké si dokážeš představit. Postav na kafe. Tak se to dá taky říct. Postav na kafe, more. Ok. Kafe se už dělá. Výborně, díky. Jestli to mám dokončit do zítřka, tak ho budu potřebovat. Dobře. Hele, právě jsem dokončila ty návrhy na obálku. Máš je na stole. Řekni mi, co si o nich myslíš. Vážně? Netušil jsem, že je dokážeš udělat tak rychle. Čas od času umím dělat zázraky, zlato. No, opravdu? No, v noci jsi to rozhodně nemyslel. Ale prosím tě, za prvý... Hezký zadek. A za druhý... Proč by si Mickey Nut spala do džín, jsi normální? A to baví možná košile, ale... Na děvče prostě naprosto... Naprosto jako nepobírám vole tvý módní... volby, řekněme. No nic. Yeah. Tak ne, no. Vypadají vážně dobře. Jasně, dokud se nedostanou do pazouru Berimu. K čemuž mimochodem dojde jen přes mou mrtvolu. Posledně to bylo naposledy. Jo, a když už mluvím o Berim, tak volal. Alane! Alane, prosím, zkontroluj pojistky. Jsem tady, jdu na to, zlato. Pospěš si, prosím. Jsem tady, lásko. Jsem v pohodě, Hlavně zase rozsviť, hned, prosím. Třeba bojíš tmy, nebo co? Zase taková tma tu není, vole. Jsi normální? Lásko, vypadl proud. Mám baterku. Dobře. Ahoj. Jsi v pořádku? Omlouvám se. Byla jsem vystrašená. Nelám si s tím hlavu, vytáhneme hol cvíčky. Počkej, co? Že to je hloupost, ale já prostě, zvlášť když to nečekám. Chápeš? Děsí mě to. Miluju tě. Vyprávěj mi něco. Dobrá. Jako dítě jsem mýval noční můry a mluvila ke mně tma. Když už to bylo špatné, dala mi máma vypínač od staré lampy. Říkala mu spínač. Tak spínač, jo? Jo. Když jsem dostal strach ze tmy, stačilo stisknout tlačítko a čarovné světlo mělo zahnat příšery pryč. No určitě. To je on.
Ale ne. Třeba pomůže i tobě. Jasně, moc hezký příběh, ale právě jsi ho vymyslel. Ale ne, vážně. Jo, a najednou vykrafil i ten vypínač. Tak jsi úplná píča. A děkuju ti. Těbe? Určitě jsi to vymyslel. Ženský, ty vole. Odvést a zastřelit. Humáně, samozřejmě. Jak se cítíte, pane Vejku? V Minecraftu. Jaká nevolnost, dezorientace, něco takového? Pane Vejku, jak se cítíte? Je mi dobře, hlava je v pořádku. Musel jsem o té bolesti hlavy a ztrátě paměti lhát. Poslal by mě do nemocnice, ale já nemohl opustit Elis. No dobře. Otřes mozku to asi nebude, ale očividně jste zažil veliký šok. Měl byste pár dní odpočívat. Díky. Bych měl, no. Tak, pane Vejku, jsme hotovi. Kdyby se ta bolest zhoršila, nebo se projevily nějaké další příznaky, přijďte za mnou. Zatím vás nechám jít. Sarah, tedy šerif Bakerová, na vás čeká. Své práci opravdu rozumí. Jsem si jist, že vaši ženu co nevidět najde. Doktor Nelson byl ukázkou klasického doktora z malého městečka. Šerif Bakerová ho zavolala na stanici, aby se podíval na tu ránu na mé hlavě. No, a tady to asi utnu. Jdu pokračovat ve žraní čipsů, ty vole, a... Myslím, že na vás šerif čeká ve své kanceláři. Prosím tě, mohl bys jít do piči. Já si chci konečně zakouřit. Můžete jít, pane Vejku. Sarah by si s vámi určitě ráda promluvila. Jo, já vím, ale mě baví tady stát, víš? Ještě jednou něco zdropni. Ještě jednou řekni nějaký hovno. Šerif si s vámi chce promluvit ve své kanceláři. A připadám ti jako typ člověka, co vnímá policajty jako nějakou autoritu? Jo? Máš pocit? Jsem čurák, co si nechá poroučet, co může a nemůže? Co smí a nesmí? Co má a nemá? Ani hovno. Jdi a umři, dětku. Vůbec mě to nezajímá. Já se tady budu stát a kouřit, jak dlouho budu chtít. Je hustý, že na to přišli i ty autoři. A došlo jim, že jako, když tady budeš stát fakt furt, tak už nemá smysl, aby ti dědek něco říkal. Takže tady já to ukončuji. Furt nechápu, proč má ta hra tak vysoký hodnocení, ale... Jakoby... Gameplay nula. Promiň. Doslova jenom chodíš. Občas vystřelíš na ducha. Což... Prostě... Ani nevíš proč, protože... Jakoby, no proč? Ty jsi prostě přejel nějakýho týpka. Ono se ti pak mstí, to bych pochopil. Ale proč na tebe odevšud, vole, vrhají duši, vole, se sekerama. S píčovina, prostě jako... Nějak mi k tomu něco řekněte, ne? Jo, já chápu, má to být mysteriózní, jo, tak si na to musím přijít sám, ale ty vole. Že by mi to přišlo zábavný? To teda nevím, ty vole. Hele. No ale... Počkej, Borče, ty jsi fakt jako chytil tadyhle toho macka. A proč jsi to tady nechal ležet na stole, tak? Omlouvám se, že jste kvůli mně musel přerušit ranní rybolov, doktore. Krasavec, že ano.
Není ovšem největší, jakého jsem kdy chytil, jestli tedy hodláte věřit takovému starému rybáři, jako jsem já. Je to okounek z pstruhoví, což je asi nejlepší úlovek, jaký můžete chytit na normální návnadu. Jestli ale dáváte přednost pstruhům nebo lososům, musíte muškařit. Vy také rybaříte, pane Vejku? No, na tom vlastně nezáleží, ale krásně si u toho odpočinete. V tuhle roční dobu mě od vody nikdo jen tak nedostane. Jsem tam jako v sedmém nebi. To věřím, doktore. To jako for real? To měl být co za dialog, ty varič. No dobře. Dobře, hro, zatím mě akorát zklamáváš. Ale na to jsem za svůj život už zvyklý. No nic, hele, tak to. Tak zase zítra. No. Já to dohraju, tyhle, má to dohromady nějakých 12 hodin. Tohle je druhá, jestli se nepletu. Když to nebudu moc kurvit. Tak to nějak postupně dojebem. Tak jo, tak zatím pa. Čau.